Takže čus, já jsem Sky a vítám vás u dalšího videa. Dneska to bude jenom taková rychlá informačka a bude to informačka o tom, nebo já takhle přesně úplně nevím, jo, co se teďka děje. Ale teď ve 8:45 večer v úterý 11. listopadu 2014 si můžete všimnout, že mám level 0, mám všechno zamčené, když se podívám na statistiky a na přehled, tak mám všechno momentálně mimo provoz, taky mě to už několikrát vyhodilo z Battlelogu. Jak můžete si také všimnout, tak nikdo z mých přátel nehraje a už jsem okomentoval poslední hlavní článek. Zdá se něco děje s Battlelogem, nikdo mi zatím neodpověděl, ale mám takový pocit, že buď dělají nějaké úpravy, co se týče dogtagu k přibývajícímu DLC packu Final Stand, nebo nahrávají mapy DLC packu Final Stand. Nikdo zatím ještě neví, kdy má vyjít DLC pack Final Stand. A bude to mít s něčím takovým určitě něco společného, protože pochybuju, že by jim tímto způsobem spadly nějak servery. Takže já doufám, že jste tohle informačku nějak pochopili, chtěl jsem vám jenom něco takového sdělit, abyste o tom byli informovaní, pokud zrovna dneska nemáte čas nebo o tom nevíte a abyste měli o čem přemýšlet, takže se tím mějte a těším se na vás příště, čus.